Ty vole, snad mi ten oblek bude sedět i na její další svatbě. I když říká se do třetice všeho dobrého. Nebo se vdala už po čtvrté? To manželství ti rozhodně vyjde a budete spolu oba dva šťastní. Dokud se ti to nenarodí. Co je jeho, je i tvé, ne? Takže se vám dluhy spojí. Že co teto? Ježíš, vlastně ty jsi hluchá. Milan říkal, že ji bude milovat do konce života. Že ji bude milovat do konce života, pane bože. Že to říká každé druhé, proč ti to furt musím opakovat? Ukaž prstýnek. Neměla jeho bývalá stejný? Tereza hází kytici? A ne, šavli. Ježíš, vem to prostě kozlíta na vlastní svatbě a ještě za denního světla. Že co? A jo, to jsou vaše děti, jo? Aha. Hele, to mě to nezajímá, mě nemusíte říkat celý jejich životopis, co dělají za kroužky a jaký sport dělají. Vás snad zajímá, v jakém klubu jsem se včera sundal? Terry, tobě to dneska tak nehorázně sluší, je to prostě tvůj den a já jsem na tebe tak strašně hrdý. Ať vám to vyjde. Tu předmanželskou smlouvu si podepsala, ne? U mě máš vždycky dveře otevřené, až to nevyjde. Na tvoji další svatbu si chci vzít přesně tyhle boty. Jeden pán je prodává na Vinted levně. Pamatuješ, jak jsi říkala, že si toho kreténa nikdy nevezmeš? Veselé. A proč jako nemůžu být na první stránce Alba já? No a co? Si vdá na 5 minut a už na mě pěkně sereš. Terry, tobě tak... Vypadni.